Když měl pocit, že už ho nemůže nic překvapit, stalo se něco, co mu převrátilo svět vzhůru nohama. Všecko se posralo. Dobrý večer, tady Bernard. Potřebuju sanitku, můj kamarád spolikl prášky. Jednou večer, když se vracel domů, srazil zajíce. Měl pocit, že se stalo něco nenapravitelného, něco, co navždy změnilo jeho život. Měli bychom se vzít, než budeš mít břicho. Jožo, nekecaj, však si ještě ženatý. Jak vysvětlíš tomu dítěti, kde je jeho otec? Povím mu, že padl vo Vietname. Zajíce stáhl a vykuchl. Když dojedl, pocítil zvláštní malátnost. Už vám to řekla? Hej, můžete mi hovorit mamička. No to ne, tak jste mladší. Ráno ho probudil strašný rámus. V noci mu narostly dlouhé zaječí uši a zachytávali i ten nejtěžší šepot. Co to chceš? Přišel jsem se na tebe podívat. Jsi tu autom? Ještě jsi s tou mladou? Je. Už je bude 40. Rozbereš se se mnou? Čekáme dítě. Zmocnila se ho hrůza. Velkýma ušima proti své vůli zachytával útržky rozhovoru neznámých lidí. To je můj otec. On je spisovatel. Dovídal se věci, které nikdy neměl vědět. Je svůj právník? Samozřejmě, že je. Najednou znal jejich tajemství. Dobré. Pochopil, že dosud o nich nic nevěděl. Zastyděl se. Já se nemůžem starat o malé dítě a o těba. Máš 62 rokov. Uvedomuješ si, že to dítě se bude pozerať už len na to, ako umíráš. Lepší než padnout ve Vietnamu.